V letošním roce město Kralupy nad Vltavou poměrně dobře uspělo při rozdělování dotací Krajského úřadu Středočeského kraje. Město podalo několik žádostí o dotace z různých fondů Krajského úřadu. Jaké žádosti byly úspěšné? Uspěli jsme velmi značně u povodňového fondu, kde byla dotační částka celkově rozdělovaná pro obce a města Středočeského kraje 10 milionů a Kralupy nad Vltavou získali přes 3 miliony, skoro 3,5 milionu korun na úpravu vodního díla v Zeměchách. Je to úprava, která by měla zamezit případné povodňové vlně z potoků Knovízkého a z Malého potoka. Bude se z toho stavět ochranná hráz, budou se dělat na rybnících také přepady. Z programu Životní prostředí získalo město finanční prostředky na úpravu břehů Zákolanského potoka. V úseku potoka mezi Můstkem na Hůrce a Můstkem u Jísku budou upraveny břehy potoka podobně jako u dřevěné lávky za gymnáziem. Dále se nám podařilo získat finance na nákup nového automobilu pro dům s pečovatelskou službou. Poměrně úspěšné byly i dvě školy, a to škola Třebíského a škola Komenského, které získaly finanční dotace. Bylo to zase z programu pro rozvoj školství a kultury. Poměrně velkou dotaci město získalo také na opravu cisterny jednotky sboru dobrovolných hasičů Kralupy. Jakou celkovou finanční částku město získá prostřednictvím těchto dotací z krajského úřadu? Tak ta původní žádost byla něco přes 5 milionů, skoro 6 milionů korun. To znamená, to byla částka, která byla určena na to, kdybychom získali všechny ty dotace, ale v tomto případě dostaneme částku kolem asi 5 milionů korun. Jedná se o finanční prostředky na akce, které se musí realizovat v letošním roce, nebo alespoň začít provádět. Po vypracování projektů, výběru zhotovitele a dalších nutných přípravných fází se možná už v letních měsících rozeběhnou práce na realizaci těchto projektů. Je pravda, že v minulých letech jsme tak úspěšní nebyli a my jsme také trošku krajskému úřadu vyčítali, že většinu finančních prostředků dává obcím, které jsou trošku politicky spjaty s vedením, se současným vedením kraje. Vloni jsme se proti tomu vyslovili poměrně ostře a myslím si, že i toto je trošku taková odpověď na ty naše protesty nebo připomínky. Druhá věc je, kterou si myslím, že je také zásadní, je to, že naše projekty jsou připravené velmi kvalitně. Máme tady skutečně tým lidí, kteří projekty zpracovávají dobře, rozumí tomu. Pan kolega místostarosta se tomu také velmi věnuje, takže si myslím, že i tento druhý bod si myslím, že byl zásadní, protože jsme ty dotace získali.